Západočeský bandrovník. Jak bylo řečeno, dneska se vydáme do Stříbra. Největší slávu tomuto západočeskému městečku přineslo hornictví a těžba stříbra, olova a mnoha dalších minerálů. Dnes tuto dobu symbolicky připomíná při vjezdu do města vozík s hornickým pozdravem zdař Bůh. Slavnou historii si pak můžete připomenout v hornickém skanzenu na břehu řeky Mže. Před 10 lety ho začal budovat hornicko-historický spolek Stříbro. Díky desítkám nadšenců dnes můžeme obdivovat stroje a nástroje horníků, svést se důlní železnicí anebo si projít opravenou štolu. Na exkurzi se Lukáš Milota vypravil s Karlem Neubergrem, místopředsedou hornického spolku. Kdybyste to tady tenkrát viděli, tak tady vlastně byla skládka původně. A tady byly odpadky? Ano, to jsme všechno museli zrekultivovat, odvozit, vyrovnat. No a postupem doby, včetně rekonstrukce štoly Prokop, jsme začali realizovat provozní budovu. A jak vidíte, postupně se nám tady podařilo sehnat spoustu důlní techniky. Jo, vidíte, chceme prostě lidem ukázat, jak ty stroje fungovaly. No a z toho pohledu venku ještě nejzajímavější asi vybudování ty důlní železnice. Je 400 metrů dlouhá, podél řeky Mže. Takže abych si to představil prakticky. Když sem přijdu návštěvníci a vláček jezdí, tak samozřejmě koupí si lístek a nasednou. Takže oni můžou přímo tím vlakem jezdit, no, to není jenom jako, že by mohli vidět. Ne, to je, pojďte se podívat, to je právě, každého toho vozu se vejde 12 osob, to je udělen právě, aby to bylo zážitkový, jo, protože dneska si myslím, že lidi jsou nabaženi všech možných vymožeností a tuto je pro Stříbro trochu taková změna, taková atrakce, když rozhlásíme, že bude jezdit důlní vláček, tak prostě ty lidi opravdu přijdou s těma dětma. Kdy vůbec se skončilo tady s tou důlní činností ve Stříbře? Poslední období vlastně těch dějin, který šlo v takových různých sinusoidách, je rok 1950 až 1975, takže v roce 75. A hlavně díky tomu, že ve Stříbře chyběla úpravna, která byla nejbližší Příbrami, takže vlastně veškerá vytěžená ruda se musela dovážet na úpravnu do Březových hor. A tato dopravní vzdálenost 100 kilometrů byla jednou z příčin, proč Stříbrský doly se uzavřely. Takže vstupujeme do královské dědičné štoly Prokop. Tato štola byla zaražena v roce 1513, příští rok to bude 500 let, takže to budeme slavit. Je dlouhá skoro 3 kilometry. Je to druhé nejznámější dílo Stříbrského revíru a v současné době za těch 10 let jsme v několika etapách provedli rekonstrukci v dílce 700 metrů, kde máme několik expozic. Jdeme se podívat, ale jsme kousek. Takže tady vidíte takovou ukázku důlní výdřevy. V momentě, když máte špatné geologické podmínky, si musíte zajistit tu ochranu nad sebou, aby ve zdraví jste se dostali tam, ale i na zpátek. My jsme svým způsobem všechny boky a stropy celý štoly umyli, vystříkali a krásně se nám objevila struktura té horniny. Vynik tam hlavně je ten křemen, ta hornina je tím pádem ještě prokřemená, tak o to tvrdší ještě, o to horší pro ty chudáky horníky, který tím želízkem a mlátkem se tady několik staletí takhle nadřeli. Nejzajímavější údobí těch stříbrských dějin je od roku 1750 až do roku 1908, kdy se opravdu těch 150 let nepřetržitě těžilo, kdy tady bylo v okolí 20 šachet, nespočet štol. Pracovalo tady řádově 500-600 horníků v té době. Tento vrch se jmenuje Rončperk a svým způsobem celý je podkután. Tady pod náma je 6 pater. 6 pater ještě? No tak to není nic moc. No a tady jsme v komoře, kde bylo velké dřevěné kolo. Tam po levé straně od něj šly myhadla a 300 metrů dlouhou myhadlovou chodbou v jámě brokárna bylo toto soutyčí vedeno. Na výstroji jámy brokárna byly osazení vodní pumpy a ten pohyb, ten kmit, který se tam přenesl, zapříčinil to, že vodní pumpy začaly pumpovat vodu a horníci mohli začít dobývat ty horizonty pod hladinou podzemní vody. To zná těch 6 pater ještě pod nás, to zná 220 metrů volné hloubky. Tady máte ukázku významných osobností, který Stříbro a Stříbrský doly kdy navštívili, takže od císaře Zikmunda přes císaře Josefa II., jeho matku Marii Terezii. Po guvernéra České národní banky Miroslava Singera. Ten tady byl v loni. To a nejzajímavější návštěva byla návštěva císaře Františka I. v roce 1812, který tady přenocoval i se svojí manželkou. Když mu místní těžaři ukázali sbírku stříbrských minerálů, tak se samozřejmě píše, že mu ji darovali. Ale ať se na mě pan císař nezlobí, on ji prach prostě zrekvíroval. A tato sbírka stříbrských minerálů je do dneška k vidění v geologickém muzeu ve Vídni. Bohužel. Je tam doufám u toho cedulka, že jsou to stříbrské minerály. Já jsem tam nebyl, ale myslím si, že ne.
Samozřejmě stříbro, jak jsem se zmiňoval o těch minerálech, je jedna z lokalit, která je sběrem minerálů vyhlášená. To zná galenitový kosky, sfaleritový koule, kalcitový různý věže, samozřejmě křemen, barit, fluorit, chalkopirit, nejzácnější ceruzit a mízit, stříbrský minerály, tak prostě to samo hovoří o sobě. Místní horníci, kteří to ještě pamatují, by vám mohli říct, že denodenně se naráželo na dutiny různých rozměrů a tyto dutiny byly vystleny tady těma minerálama. Horníci tomu říkali zrcadlový sály. Při tom mihotavém světle ty lampy nebo ty karbitky, co ještě tenkrát používali, tak když najednou narazíte na dutinu, která je vystlaná křemenem, tak opravdu se to rovná zrcadlovýmu sálu. To máte nějaký trpaslíky, že jo? Ne, to jsou premoníci. To jsou ty důlní osoby, které vlastně pomáhali horníkům nalézání žil, tak jak se to vlastně v bájích a pohádkách píše. To je ukázka spíš pro děti. Tady ty človíčkové mají jaký svýho krále, tak jako v Příbrami mají za krále Permona, tak my máme Duchmouze. To byl pěkný prvít. Ten horník ji neměl rád, on jim nepřál tu stříbrnou olověnou rudu. Pán Bůh dvakrát mu pohrozil, no a když ani po třetí nedal, tak ho zaklel do takový příšery. Jinak tady krásně vidíte, jak ten kanál je vyskládán z místní horniny, že jo, z místní šutru. Všechno je to na sucho vyskládaný, tomu se říká zakládka. To znamená, 200 let už to tady je, že jo. Nespadne to. A máme tu zakládky, které jsou tady 400 let, všechno to drží. Vždycky to stavili ty nejzkušenější horníci. A když jsem čet výlety pana Bručka do 15. století, rád by jsem se v některých těch staletích přesunul, abych opravdu viděl, jak to tady vypadalo a jak to dělali. Velice by mi to zajímalo, teda, jak to tady fungovalo. To je provozní budova, která nám vlastně slouží zaprvé jako taková kasa a vedle je naše spolková místnost. Tady je možné koupit potom jednak vstupné a potom suvenýry. Ano, vstupné, suvenýry, minerály, šperky a to, co je ve spojitosti nějak s tou hornickou tématikou, co koho zajímá. Myslím si, že na to, že jsme spolek, tak Letstery muzeum nemá takovouhle širokou nabídku, jako máme my. Říká Karel Neuberger z hornického skanzenu ve Stříbře. Zavedl nás sem redaktor Lukáš Milota. Já ještě upřesním, že skanzen je otevřen celoročně. Aktuálně sem můžete vyrazit každou sobotu. Skupiny si mohou domluvit i individuální prohlídku.